Dobrý den. Zdravím vás. Já vás zdravím. Zdravím vás. Zdravím vás. Jo, děkuji. Díváme se na pořád. Dobře, děkuji moc. A my teď půjdeme na věž Olomoucké radnice s nádherným odlojem. Ta věž je asi 75 metrů vysoká. Si pamatuju, tam nádherný pohled na Olomouc. Tak si myslím, že to dám. Říkám, jsi první kandidát na prezidenta, co jsem vylezl. Nebyl tady žádný prezident. Krásný pohled. V Olomoucí městě. No, dobroslid. Počkej, ono je to strašně rozrytý, jo. A ty nebrustíš, jak je vidět v poslední době. Je to pro mě ten odpočinek aktivní, to znamená jakýkoliv pohyb, vyplavení těch endorfinů a trochu pohybu. Takhle já ten stres jsem vždycky byl schopen odbourat a myslím si, že v té vrcholové politice si musíš najít nějakou berličku, nějaký antistresový prostředek, nejhorší je alkohol a ten sport je zdaleka nejlepší, protože nejenom, že ti dává ten pocit toho štěstí, ale navíc vyčistíš si hlavu.